Mejerko, jejich další nek, to je specialita Mejerka poslední dobou. Neky všech tvarů, druhů, velikostí. Tenhle je ostřenkovaný. Hezky se drží. Až překvapivě dobře se drží. Nabroušení praktická rovná čepel, nebo rovný ostří, jak se správně vyjadřoval. Čepel rovná není, to je takový lichoběžník. Neobvyklá čepel. Široká, bude se s ní určitě spousta věcí dát udělat. Tohle bude spíš zitel než kydex a má to i klip.